Václav Michalský, K radosti musí být dva, část první, kapitola sedmá. Útoční batalion námořní pěchoty překonal na svých unikátních plavebních prostředcích 2/3 cesty, která ho dělila od nepřátelských pozic od mola severní zátoky. Nepřítel byl klidný. Severní sevastopolská zátoka byla s její hloubkou 30-40 metrů považována za nepřekonatelnou překážku. A tak byly německé lodě a dokonce i strážní čluny večer předtím vyvedeny na otevřené moře, aby nepřekážely možnému přeskupování protivníkových sil. Hlídky na molu, které bojovaly s dřímotou, se dívaly do mlhou přikryté zátoky směrem Mackenzieovým horám, odkud, byť tlumeně, ale přece, přilétaly zvuky zuřivého boje a někdy byly skrz mlhu vidět okem sotva zachytitelné výbuchy ohně. Jak to bývá, těsně před východem slunce mlha ještě zhoustla. Přilepila se k vodě, jako by z posledních sil, chápajíc jako živý tvor, že moc nechybí a rozřežou ji na kousky a pohltí paprsky vycházejícího slunce, které se zatím probíjejí daleko na východě jen jako slabé skvrnky. Pravda, rozšiřující se každou minutu a růžovějící na očích. Upluli ještě 150 metrů a nejvíc bystrozrací vojáci začali rozlišovat proměnlivé kontury skladů. Připravit se k útoku, rozkázal šeptem Baťa a jeho slabý hlas se rozpadal jako kostičky domina. Padal jak napravo, tak nalevo, od jednoho člověka k druhému. V tu dobu se na molu rozléhaly pravidelné klapání okovaných bot. Probíhala výměna stráží. Svod, raj, fir, links, stát, hlídku předal, hlídku přijel. Rozléhá se trhaná němčina. Forward, marš, svod, raj, fir, svod, raj, fir, forward, marš. A okované boty nepřátelských vojáků začaly dupat přesně za závodčím. K molu zbývalo 20 metrů, vojáci již rozlišovali v mléčné mlze postavy Němců, ale ti byli natolik zaujati zaváděním stráže, že nic jiného neviděli a neslyšeli. Pal! Zvedaje se v rakvi na jedno koleno, hlasitě zavolal Baťa. Prudký náraz palby zasáhl celé molo severní zátoky. Němci natolik strnuli překvapením, že se výsadku prakticky nedokázali bránit. Hodně jich bylo zabito na místě, mnozí byli raněni. Bojovníci útočného batalionu rychle zabrali molo. Někdo se verval do ubikací stráží, kde vyskakovala rozespalá směna, a někdo do kasáren, které stály za skladištěm těsně u východu do města. Tady v přístavu bylo vše vyřešeno s prvními paprsky velkého slunce. A když vyšlo v plné síle a osvítilo okolí, všichni mohli spozorovat stovky rakví driftující v severní zátoce. Tento pohled měl na Němce hrůzostrašný vliv. Hlavně na velitele, kteří byli odpovědní nejen za své, ale za mnoho dalších životů. A přece protivník překonal šok a dal se zuřivě na odpor. Ale nástupní prostor už byl dobyt. Útočné sestavy Rusů se ukryly, rozmístily a nepřítel se musel smířit se ztrátou severní zátoky, tím víc, že v tu chvíli začal z jihu a jeho východu společný útok našich vojsk. Velitel sevastopolské německé posádky očividně pochopil, že to zavání kleštěmi a možná i úplným obklíčením. Dovtípil se a zahájil se svými vojáky a důstojníky opuštění města ve směru Misu Chersonesos, aby se sjednotili se skupinou německých vojsk tam, kde bylo možné v případě porážky provést evakuaci na svých lodích. Ke cti německých velitelů je nutno říci, že brali ohledy na jim svěřené životy a vždy se snažili o co nejmenší ztráty. Ještě před setměním byl Sevastopol očištěn od okupantů.
před válkou bílé město zelo šedými rozvalinami a jazyky černých sazí na zdech, ale stále to bylo město velké ruské slávy. Útočný batalion námořní pěchoty nestratil ani jednoho člověka, měl jen několik lehce raněných. Alexandra Alexandrovna a její sanitáři a sanitárky se s nimi vypořádali raz dva. Podle práva prvního se štáb batalionu, rozvědčická četa, spojaři a Alexandra Alexandrovna se svou skupinou umístili v hotelu s výhledem na severní zátoku. V širokých chodbách hotelu, postaveného v 19. století, to dusivě vonilo pánskou kulínskou, krémem poholení, krémem na boty a dýmkovým tabákem. Dříve tu bylo umístěno německé velitelství a věrchuška posádky, hlavně důstojníci, nepočítáme-li několik buršů. Ochranka žila v hotelové přístavbě. Náhlý úder batalionu námořní pěchoty, fakticky v týlu protivníka, zajistil dřívější dobytí Sevastopolu. Všichni v batalionu se cítili jako hrdinové a byli tak vzrušení, že téměř nikdo do večera nezamouřil oka. A večer vyfasovali frontových 100 gramů vodky a bylo veselo. Byli si všichni podobní, mladí a neunavní. Velitel proviantního našel ve svém pokoji akordeon Honor, vyložený perletí, který tam zůstal po Němcích a byl šťastný, protože v dětství zakončil hudební školu se specializací akordeon, což znamenalo, že nečekaný dárek přišel vhod. Večer seděl na lavičce v kamenitém hotelovém dvorečku, dlouho hrál a zpíval sám velitel proviantního. Vybavovalo se mu všechno, co se naučil, a když dohrál, požádal vojáky a důstojníky, kteří se okolo něj shromáždili: jsem unavený, teď zpívejte vy a já vás budu doprovázet. Písně se začaly linout jedna za druhou. Od té doby, co zmizel Adam, Alexandra nikdy nespívala ani ve společnosti, ani když byla sama. Všichni si mysleli, že nemá hlas a smířili se s tím. Vzali to jako fakt. O přestávce mezi písněmi Baťa řekl, že za celou vojnu to byla nejméně krvavá a nejúspěšnější operace batalionu. Dají nám řády, dají nám medaile, podpořili ho důstojníci jakoby z legrace, i když všichni věřili, že dají. A Baťovi zlatou hvězdu, řekl nějaký šplhon z vojínů. Na výraz úcty byl Alexandře Alexandrovně přidělen samostatný pokoj s balkónem, opravdovou postelí, zeleným plyšovým gaučem, psacím stolem, židlí a stolní lampou se zeleným skleněným stínítkem. I když ve městě nebyla elektřina, ve sníženém přízemí byl umístěn samostatný dieselový generátor, který bylo možné v případě potřeby spustit. Pokojové okno směřovalo na severní zátoku. Jeho západní od Sevastopolu probíhal mdlý, vleklý boj. Nepřítel se probíjel k mysu Chersonesos, kde s ním bylo, mimochodem, 12. května 1944 skoncováno. Ale večer 9. května 1944 se v Sevastopolu povedl nádherný, opravdový jarní večer. Stemnilo se brzy, jak to na jihu bývá. Měsíc ještě nevyšel a nedaleké Mackenzievy hory se ztrácely ve tmě. Alexandra stála u vysokého benátského okna se skříženýma rukama na prsou a dívala se směrem k severní zátoce, se kterou toho bylo v životě její matky tolik svázáno. Otec admirál, bratr Evgení, který padl v bitvě s Němci, sestra Maria a teď i ona sama, Alexandra Alexandrovna Dombrovská. Vybavili se jí poslední minuty před útokem, když Němci zaváděli stráže. Divné, dokonce místo našich rozkazů raz, dva, levá, rozkazují 2, 3, 4 levá. Jak jsme rozdílní. Později, mnoho let po válce, když se dcera Alexandry Alexandrovny přestěhuje natrvalo do Německa a ona za ní začne občas jezdit na návštěvu, zjistí, že pokud se v Rusku zvukem č, kočka přivolává, pak v Německu se tím odhání.
Nakonec se nebe vyčistilo a jasný měsíc osvítil svým proměnlivým přízračným světlem jak zátoku, tak i vzdálené okraje až do nevysokých Mackenzievých hor. Po severní zátoce stále od rána pluly stovky opuštěných rakví. Pluly a táhly se jako dlouhý řetěz na otevřené moře. Válka je hrozné šílenství, přemýšlela Alexandra Alexandrovna. Je to zběsilé, když se miliony lidí navzájem zabíjejí. Dobrá, my bráníme vlast, ale co tu chtějí tyhle? Harmonikář, který neúnavně hrál na dvoře hotelu, začal valčík na sopkách Mančúrie. Nejčipravnější pánové chytili tři hezké sanitářky, začali s nimi uprostřed tančit a všichni ostatní s nimi s láskou zpívali: všude je ticho, sopky jsou pokryté mlhou, náhle zpoza mraků problesknul měsíc, hroby chrání klid. Bože, to je nádhera, přemýšlela, když se dívala dolů na dvůr, jako by ani nebyla bitva, ani válka, ani Němci nikdy nebyli v Sevastopolu. Maminko, slyšíš mě? To je krása. Všichni jsou v batalionu živí, to je dobře. Poté ještě dlouho stala u okna a myslela na mámu, na přístavek, ve kterém bydleli, a na bednu s knihami. Vybavili se jí Čechovovi svazky, vydané Nivou, a z nějakého důvodu povídka Černý mnich. Ale ano, vím proč, zamyslela se Alexandra. Vždyť hlavní hrdina povídky přijíždí do Sevastopolu a ubytovává se v tomto hotelu. Okno jeho pokoje vedlo k severní zátoce. A možná, že bydlel právě v tomto pokoji a poslední vidění Černého mnicha měl tady. No samozřejmě, přijel do Sevastopolu, aby poté následující ráno odjel na Jaltu. A za pozdního večera, spíše už v noci, přesně jako teď já, stál Korvin u otevřeného okna, díval se na hladinu severní zátoky a naposledy ve svém životě uviděl Černého mnicha. Alexandra vyšla na balkón. Rakve driftovaly na otevřené moře, potichonku je to vytahovalo do prostoru. Některé z nich se, pravda, potápěly, zřejmě byly špatně udělané a zatékalo do nich. Jedna se potopila Alexandře před očima. Skončily sopky Mančúrie a spolu s hudbou a zpěvem zmizelo šoupání bod tanečníků. Alexandra vtichu pocítila, jak ji silně bolí hlava. Ještě aby nebolela po dvou bitvách a bezesných dnech a nocích. Dokonce měla před sebou, před očima barevné pruhy, které se rozdvojovaly. Podívala se na zátoku s černajícími se rakvemi a ve stejnou chvíli černý mnich, podobný víru, přeletěl přes zátoku obrovskou rychlostí a zmenšoval se před očima. Ještě několik okamžiků bylo ohlušující ticho, jako by i ve dvoře viděli černého mnicha. A pak najednou Baťa zaspíval silným otevřeným hlasem. Zpíval zřídka, ale dobře. Kdybych já měl zlaté hory a řeky plné vína, dal bych je všechny za něhu a pohledy, abych mohl být jen tvůj. Náčelník proviantního přispěchal doprovodit na trofejním akordeonu, který probleskával v měsíčním svitu perleťovým zdobením a všichni dole podpořili širokou ruskou píseň. Ale sespívali bychom se spolu. Přemáhajíc bolest hlavy, přemýšlela Alexandra o Baťovi. Batalion slavil vítězství. Batalion očekával vyznamenání. Konec 7. kapitoly.